Městská část má velké problémy najít nové lokality pro dětská hřiště ve Staré Líšni, protože město nevlastní v této lokalitě téměř žádné pozemky. Radnice v současné době má na území Staré Líšně několik hřišť. Jsou to hřiště na ulici Bačovského, Trnkova, náměstí Karla IV. A Letecká. Předně bych chtěl poděkovat všem, kteří dali hlas pro Rákosničkovo hřiště na území městské části Brno-Líšeň, protože díky těmto hlasům jsme získali druhé místo v celkovém hodnocení a může tu vzniknout nové dětské hřiště. Městská část vybrala jako vhodnou lokalitu pro vznik Rákosničkova hřiště prostor pod ulicí Popelákovou. Tento prostor se nachází na pomezí Staré a Nové Líšně, je proto výborně využitelný pro obě lokality. Radnice vedla jednání s investorem Rákosničkových hřišť společností Lidl a na těchto jednáních bylo dohodnuto vybudování Rákosničkova hřiště do podzimu letošního roku. Nejbližší projekt, který plánujeme v souvislosti s dětskými hřišti, je v lokalitě parku Trnkova, kde je v současné době hřiště. Tohle hřiště bude kompletně rekonstruováno. Rádi bychom připravili projekt, kde bychom přepracovali kompletně prostor neboli nádvoří dělnického domu a s tím ruku v ruce samozřejmě změnili a obnovili herní prvky. Městská část má pro lokalitu Broďák zpracovaný projekt. V letošním roce tam vznikne nová parková úprava. Herní prvky nelze v lokalitě Broďáků bezpečně ukotvit, a to zejména kvůli nevyhovujícímu podloží. I přesto, že se maximálně snažíme udržovat dětská hřiště v co nejlepší kondici, potýkáme se v poslední době s velkou mírou vandalismu, což nám ubírá samozřejmě hodně peněz, které bychom mohli investovat do nových dětských hřišť.